Jo, telefon. Fuj, co to bylo? Takže ahoj lidi, já vás vítám u novýho Poppy Playtime Chapter 3. Mega dlouho jsem se těšil a vlastně očekával tady tu hru a konečně vyšla. Takže hnedka z toho bude video. Každopádně, jestli se ti tady to video bude líbit, rozhodně hoď like, já si to budu moc vážit. Já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na věc. Každopádně ještě, jenom abych to tady přeložil, tak po srážce vlaku se nyní ocitnete uvěznění v hlubinách s novým cílem ve vašich očích, takže rozhodně to bude asi strašidelný, tady ten napravo nějaký dogo růžový určitě bude asi nás nahánět, no snad ne, nebo snad já nevím, snad to nebude strašidelný, kamo, jdeme na to prostě. What's the time? Playtime! Okay, guys, I promise. All winds blow away. Eventually. Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap! We need it, Catnap! Please help us! Sleep! Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little grinning Catnap doll. Now with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line. His image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap. OK, kámo, tak začátek byl dost dobrý. Kámo, kam mě to hodí? Ježiš, tak ta byla hnusná, ale... OK, kámo, jsme ve hře. Co to je za zvuk? Já musím jít asi tudy, že? Jo, počkej, ono mě to tady chce sešrotovat. Kámo, tak to ne. Jak se dostanu nahoru? Teď můžu. Tudy? Jo, počkej, žebřík. Dobrý. Tak, let's go. Jasně, takže tady bude nějaký parkour hnedka za začátku, tak to je moc úžasný. Tak, šup, a hádám, že pak mám skočit sem. Oh yes, pohodinda. Já nemám rád tady ty zvuky, kámo. Fuj. Hele, slon? Asi, nebo co to je?
Každopádně tady to nevypadá moc jako příjemně, ale zatím se nic neděje, takže můžu být v pořádku. Ale když nemám jít sem, tak kam jinam bych měl jít? Je tady možná, kámo, sleduj, tady jsou nějaký dveře. Oh no, další parkour, kámo. Jo, to bude asi, kámo, ten vzduch, do kterého já se nesmím podle mě dotknout. Že to mě nějak bude asi uspávat, nebo tak nějak. Jo. Já a parkour. O, tak to bylo těsný. Kamo, tam někdo šel? Tam někdo šel, já jsem viděl ty nohy, fuj. Tak počkej, ale nějak to tady musím zandat. Držím se? Nedržím se. Jo, jasně, já si to musím přitáhnout. Oh, ne! Dobře, tak já si to budu držet. Tak, šup. A jedem. Dobrý. Tady někde nade mnou by měl být ten... Kam on šel, když je tady ty ventilace, kámo? Tam máš nějaký ventilátor, nebo jedině, že tam byla někde ještě cesta? Tak, kámo, další puzzle. Oh no. Jo, takže sem musím doníst elektriku. Nebo nějakou baterku, nebo něco takového. Počkej, počkej. Kazeta. All right, Miss Harper. Please explain the situation. Spare no detail. Well, luck any not. All the children were getting sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly, there was this scream. Nightmares happen, I know, but this... I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand and mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin. She saw something too. Something horrible, she... I'm sorry. I don't mean to. Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer. You have my word. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw? Yes, a monster, she said. Said that it was colorless. Gosh, I could feel the poor little heart pounding. For her, it was right there. And her movements, they were so wild. Arms flailing, legs kicking. Hmm. I wanted to talk to her, see how she's doing. I really need to hear her voice right now. That would not be advised, Miss Harper. There are many concerns we must address at this time. But vitals show normal, and we'll continue to monitor. She'll be okay. Well, pardon me if I'm not comforted by that. OK, jak to vypadá, že už se tady někdo setkal s Catnapem? Tak doufám, že já nebudu mít stejný osud. Tak počkej, tady vidím baterku. Mrskni to tam. Musíme najít ještě druhou. Haló, baterko. A tady jsi, mám tě. Tak. Nažhavíme to a jdem. Hodinda. Oh je, yeah, zelé, sloník. I'm an elephant, always remembers. Want to know what I remember about you? Jo, řekni mi, co se mě pamatuješ. Ty zmr... Já ti dám, že mě budeš strašit! Jdu dál, nebudu se s ním zabývat, takže... Někdo zvoní? Někdo zvoní? Co zvoní? Co zvoní? Kde to mám vzít? Tady? Já potřebuji energii někde. Tady. Jsem nabitej. Počkej, jdu si otevřít dveře. Jo, tady, hele. To je Poppy. Ty si hodné, děkuju. Já nevím, jestli to je Pop, jako byly tam otazníčky. Jo, hele, to je ta naše mašinka. Tak to nebude Poppy. Poppy,
keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ali. Nice to meet you. Ahoj, Oli, vítám tě tady taky. Každopádně, o můj bože, já jenom žasnu. Pokud někdo z vás hrál tu hru od Poppy Playtime, teď nevím přesně, jak se jmenovala, ale bylo tam to něco na styl Dead by Daylight, že jste hráli ve 4 nebo v 5 nebo tak nějak, museli jste tam plnit různý ty úkoly a naháněl vás tam ten killer, tak přesně takhle vypadala ta jedna mapa, kámo, ten začátek, tady jste přijeli prostě vlakem a tudy jste šli, kámo, to je ústý. Jinak Oli mi řekl, že jich tady bylo 9, jestli jsem ho dobře poslouchal. Kámo, jako jestli bych tady měl fajti s 9 catnapama, tak to jako fakt se mi nechce. A jinak měl by to být teda kluk catnap, já jsem si myslel, že to je teda holka, ale asi to bude jako kluk. Prej by to mělo být jako jeho útočiště, tam kam se teď chystáme. Jo, takhle to mám kámo udělat, takže počkej, sleduj. Šup. A oh yes, máme to. Jo, ale počkej, proč jsem se chtěl, jo jasný, teď můžu tady projít. Hezky. Jo, ale tady už to vypadá jinak. Tady už to není vůbec stejný jako v té druhé hře. Tak počkej, máme tady, co to je, nějaká kasi kuře? Hey, I'm chicken chicken. Wanna go outside and hang out? Kamu, tak s tebou? Ne. Jo, to vypadá jako nějaká lanovka. Šup. A šup. Tak otevíráme a jdeme lanovkou, kamu, doufám, že to nespadne. Oh yes, tak jo, jedem. Hello. My name is Elliot Ludwig. When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of? I asked around once. Money, I never have enough. Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different. And I could perhaps see some little truth in each. But I think each was also missing something. Something. Oh, kámo. You see, not one of them could muster a smile. Sleduj to, ty je obří úplně, my jsme někde v podzemí. A smile is hope. A smile is love. A smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. To be the spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile, they deserve to love, and they deserve a safe home. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare! Takže tady to je Playcare. Our very own on-site orphanage. But it's not only that. It's a school. A playhouse, a place to belong. Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile. Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors. For what gives life its meaning if not a smile? Oh yes, jsme tady. Máme saving, zaplať pán Bůh. Někdo mi volá. Jo, dobrý, Oli. Ali. Cool place, right? The kids used to live here. Now kámo, sleduj to. Anyways, tady jsou všichni. Sleduj ho, Huggy Wuggy. Mám i long legs a tady tebe si nepamatuju, kámo. Ok, jdeme tudy. Tak jo. Ok, tady to vypadá docela děsivě, jo, nebudu lhát. Jo, tady máme ten klíč. Už ho vidím. Ok, tak já si ho prostě vezmu. Dík. Just to the left of the cable car you took down.
Easy, kámo, ne? Jdu pryč. Dobře, takže já mám prostě celý tady ten smoke, gas, kouř, prostě cokoliv přenést tady z té obří pravý kádinky do tady té obří levý kádinky. Dobře, tak jo, nebudem to zdržovat, jdeme to nějak zkusit. Šup. Oh yes, tak jo. Máme tady kazetu, ale já nemám, mám tady zelenou kazetu, oh yes. Šup. Šup. Jo, hele, novej grab pack. Pialová ruka asi. Jo. Takže fialová ruka by podle všeho měla být delší. Cože, ono to má airjet, to znamená jetpack nějakej? To je asi spíš na padání z výšky, aby mě to nezabilo. Kamo, proč by tady sakra byly pasti, vždyť je to hračkárna. Tak jo, děkuju, beru. Dej mi to. Oh yes. Oh, ono to má i svítilnu. Jo, počkej celou dobu tady. Aha. OK, dobře. Nevím, proč jsem si toho nevšiml, ale v pořádku. Takže musím koukat asi na zem hlavně. Tak, máme saving, takže pokračujeme dál. V nezbedné cestě, OK, tady nahoru, že jo? Počkej, skok. Oh yes. OK, to je hustý, kámo. Tak ale jak já se dostanu nahoru? No rozhodně budu muset něco udělat tady s tím. Jo, takhle, aha. Let's go, tyjo, let's go. Jo, a teď si to přitáhnu, sleduj, teď si to přitáhnu. Tak. A přeskočím to ještě tady? No jo, kámo. Puzzly si na mě jen tak nepřijdou a jsme tady. Super, tak a tady to musím nějak zapojit. Počkej, už možná vím, kámo. Tady to budeme muset navíc trošku jinak. Možná takhle. Počkej, jdem to zkusit. Šup. A takhle. Oh yes. Jo, kámo, fakt jo, dobrý. Tak a teď konc. To musíme navíst. Takhle. Tak. A tady to bude muset výjist na to. Takhle. Tak a teď jenom vezmu elektřinu. Tak. A prostě to tady jenom takhle udělám. Oh yes, kámo. Dobrý, máme to. Jo, kámo. Počkej, co? Jo, ono to bude asi fungovat. Jo, hele, jde to. Let's go, takže ono stačí asi, že to je napojený jenom ze dvou kabelů. Oh no. Oh no. Co to je? Někdo mi volá. Oh no. Takže já se mám vrátit jako? Kámo, já tady nejsem od toho, abych ti nahazoval pojistky. Já nejsem sakra elektrikář. Kámo, já ti říkám, že teď už se tady něco stane. Já nevěřím tomu, že se tady nic dít nebude. Tak dej mi ten klíč, prosím tě. Perfektní.
A když má ty klíče, tak proč si to neudělá sám? Proč to tady musím dělat i já všechno? Haló, je někdo doma? Já si potřebuju nahodit pojistky. Kámo, já ti říkám, že se tady něco stane. Kámo, tam já ale asi nemůžu, ne? Nebo jo? OK. Mně zmizely ruce. Dobře, tak já půjdu dál asi. Kámo, kde mám ruce? Nédlo a chodba. A proč je to jako tady takový jiný? Mně přijde, že jsme jak kdyby v minulosti prostě. Kámo, co to je hlavně za mansion? Sakra, nejsem v paneláku. Vždyť je to obyčejný domeček. Jo, telefon. Fuj, co to bylo? Já jsem to viděl, jak you need to run. Já stojím na místě, kámo, já nikam nejdu. Halo? Kámo, ne. Proč musím hrát tuhle hru já? Já hlavně nevím, co tady hledám, já myslel, že mám nahodit baterku. Fuj, fuj, ne, já to hrát nechci. Já nechci se otáčet. Je to jenom někdo... Kámo, ta hra mě děsí, chápeš? Co to tam je? Kámo, to víš, že jo ty. To víš, že jo, ty si myslíš, že já tam půjdu, co? Tak to ani za prd. Na začátku téhle hry jsem si myslel, že všechno bude dobrý, že jako jo, dobrý, začíná to hezky zvesela, ne, že tady na mě bude koukat na nějaká obří přížera, kámo, tak pojď. Jo, aha, ona asi po mně nejde. Haló, Catnape, jsi v pohodě? Haló? Kámo, kam jsi zmizel? Podle mě ten plyn mě nějak zdrogoval úplně. Ne, dlouhá chodba, kámo. Dobře, neotáčej se. Jdi rovně. To zvládneš, Michale. To zvládneš. Oh yes. Pohodinda. Oh, tak, tady kazeta, ale my nemáme kazetu, cože? Tady máme. Oh, let's go, jdem. Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists, where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are, or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And, should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, fuj, co may you to descend je into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return. Kámo, proč se mi to dává po každý na tutu? Mně se to dává samo na tu obrazovku. Smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome. Podle mě to pořád někde sledovalo, kámo. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left. A world that's theirs now. Welcome home. What? Co to je? Oh no. Kámo, že tě to musí sežrat, že tě to přímo za mnou. Fuj, OK, kámo. Tak to není vůbec příjemný, ale jak to mám udělat? Když mám zavřený... Jo, počkej, ono mě to mělo sežrat. Já jsem věděl, že to byla jenom nějaká to... A nahodil jsem ty baterky aspoň. Co to je? To vypadá jak máme long legs, ale v chlapský verzi. Daddy long legs?
Tak potřebuji ještě jednu kazetu a ta bude určitě tamhle vzadu někde. Můžu si ji nenápadně takhle vzít? Můžu. Kámo, jestli do mě, dole bude na mě čekat. Asi dobrý. Let's go! Šup! Oh yes! Máme první půl sluníčko. Jo, vžum! Let's go, kámo. Hi there. I'm Piggy Piggy. Let's eat. Jo, papej. Beef? Delicious. Grilled chicken. Down the hatch. Spirit elephant. Yum. Kámo, co? Blade unicorn. Mmm. Still hungry. Hi there. I'm Piggy Piggy. Kámo, co? Týpek tam prostě vařil unicorna. White here has selected our very own Samuel Lee. Now before he goes, let's all give Sam one last goodbye, shall we? With me. One, two, three. Goodbye, Sam! Dobře, úplně zbytečná jako kazeta, ale děkuji rozhodně za tak překrásný rozhovor, který tam byl, a děkuji za tak krásnou a hodně důležitou informaci. A já budu dál teďkon pokračovat ve své cestě, teda s dovolením, jestli bych mohl. Tak tady mi chybí elektrína. O, nazdar kámo! Počkej, na co ona kouká? Ona tam má něčí fotku. No. Ahoj, čau. To je bez tak nejmilejší stvoření v celé tady té hře. A. Takhle, dobrý. Vezmu tady odsaď, pořádku. Ale tady jsem něco otevřel. Hele, už se někam dostal. Váme. Dobře, tam já nejdu. To si vážně myslel, že já tam půjdu, jo, tak to víš, že jo, ty. Hele. Ventilace. Ale ne, kámo, jdem se ještě kouknout to, jdem se kouknout ještě k tomu pandulákovi hnusnýmu. Jo, hele, ale on má... jakousi baterku, to já si vezmu. Díky moc, kámo. Jo, tady to musím... mrsknout. Šup. Uj, já jsem se lekl, kámo, to mi nesmíš dělat. Tak počkej, jdeme to rozfoprovat. Tahej. Oh yes, Let's go. Tak máme cestu. Jo, tam já nemůžu, jasně. Ok, bloudím už tady skoro 30 minut a zjistil jsem, že já potřebuju, kámo, masku. Masku, která je... tamhle v té díře někde. Takže já se tam prostě musím nějak dostat, jenomže já nevím jak, kámo, už. Ok, musel jsem si znovu loadnout hru, protože prostě jinak bych to nezvládl. Tady někde by měla být maska, kámo. Dobrý. V pořádku. Tak rovnou můžeme jít vyzkoušet aspoň tohle. Ověc, nasadíme masku. Kámo, hnedka je to lepší. Tak kámo, a teď už jsem na to připravený. Nasadíme masku a jdem tam. Já jsem tě moc dobře viděl, kámo, tady mě zase někdo špehoval. A hele, tady to potřebuju. Tak šup. Oh yes. To bychom měli a jdeme sem, tady nahodíme baterku a máme to, ne? Jo, tady musím otevřít dveře, jasně. Oh no, další puzzle, kámo. Oh yes, kámo, to je ruka navíc. Tak počkej, tak takhle. Tak. Tak.
Oh yes. Dobrý. Tak jdeme zpátky, ne? Nahodili jsme elektřinu. Počkej, to je ta fialová. This place makes her tense. Aww. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all. Kamu to je roztomilý? Já myslel, že to má být hororová hra, koukej na to! Crash hurt us both. You've been through so much. You deserve an explanation. Come on. No já mám tady práci, já nemůžu s vámi chodit. No to jsem zvědavej. OK. Kamu nějaký výtah prostě. Ty jsi strašně obří, víš to? Oh, koukej to na to, to je tak roztomilý. Just let you leave. Počkej, ona mě táhne někam pryč asi. Is bigger than all of us. And I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original. The prototype. Dobře. Do the honors. Oh yes. Tak, zapli jsme energii. Máme šťávu a můžu jít zase pryč, odsaď? Jo, teď pojedem spolu dolů, jasný. Let me help you save everyone. Nejdřív mi řekni, kde je to prototyp. We've all seen you. How capable you are. You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me. You are perfect for this. No. Catnap is coming. Co? He's the final obstacle the prototype has placed against us. We can't stay here. Keep yourself safe. Ollie will call you. Takže mi chceš říct, že já jsem tady od toho, abych zachránil tady tu hračkárnu před tady těma hnusákama, který stvořil prototyp, což bude podle mě nějaký final boss úplnej. Okej, okay, tak jo, to beru. Někdo mi volá, to bude Oli. Oli Vandře, co pak chceš? Hey, hey, it's me again. Nekecej. It seems like Poppy explained everything now. And she turned on the dome's backup power. Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone. First, go back to the home sweet home building you were just in. You should be able to find a big power cord somewhere around the porch. Grab it and plug it in underneath this. Počkej, já mám pocit, že jsem to asi bugnul, kámo. Ono se to přímo přede mnou loklo, že jo? Já jsem to prošel a loklo se to přímo přede mnou. Tak ale on mi to nestih doříct. Ach jo, to je ňouma. Každopádně já si myslím, že z dnešního videa by to mohlo být všechno. Doufám, že jste si první díl, jakoby třetí díl, ale první díl z chapteru 3 užili. Jestli ano, nezapomeňte hodit like. Pokud chcete pokračování tady z té hry, rozhodně házejte lajky, komentáře, všechno. A my se spolu vidíme u dalšího videa, takže zatím, ahoj!